Ahoj, tady je Pajok29 a vítejte u dalšího videa z Faktoria. Dneska se podíváme nejspíš na výzkum, trošku rozšíříme naší základnu a tak vůbec pokročíme k další automatizaci věcí. Takže tady odstraníme tohle staré těžení, já jsem teda tady maličko po minulým díl hrál, ale fakt jenom trošku jsem tady rozšířil a tady přes automatický těžiče, tak si to tady trochu zautomatizujeme i na mědi. Hodili by se nám nějaký sloupy, samozřejmě nějaký pásy by se hodili, mám u sebe jenom jeden. Aha, tak já sloupy mám. Tak to nepotřebujeme, spíš by se hodili teda ty pásy. Tak to tady zapojíme do elektřiny, aby nám to automaticky těžilo. Nějaký pásy teda mám. Ty nějak natáhneme si takhle nějak rovně. K tomu by se hodili nějaký pece a nějaký podavače. Všechny, co můžeme vyrobit. Tak a teď to tady nějak zapojit tak, aby to fungovalo nějak efektivněji. Takže tady budeme samozřejmě těžit celý to pole mědi. Tak tady dáme nějaký první, k němu dáme pec, k němu dáme elektřinu sem, tak tady to můžeme zatím nějak provizorně zrušit. K tomu dvě pece, sloup, pec, zatím to bude stačit asi takhle. Nakládání, nakládání, nakládání. Jo, chybí nám železo na pásy. A vlastně i na to, takže musíme nějaký nabrat a tady to propojit. Takže já jsem si tady dal, aby to ukládalo do dvou truhel, protože to jinak nestíhalo odebírat, i když tady už tam jedna pec nefunguje, ale nevadí. Takže pět nakladačů aspoň, nějaký pásy. No jo, to je problém, že vyrábím prostě ty obvody a další věci, které jsou potřeba na ty samotné nakladače. Takže ty to budou tady vyndávat z těch pecí. A někam, a ne sem, takhle se to někam bude posouvat pryč. Tady se to bude zásobovat. Takže ty nám už nakládají, pece se třeba nevypíkají, protože nemají uhlí. Což já jim asi zatím dodám nějaký manuálně tady, který jsem tady začal dole těžit. Běhá strašně pomalu ta postavička, já jsem zvyklý ještě jako mám rozehraný jiný hry a tam i postava tady má různý upgrade, že může běhat rychlejc, anebo na různých površích můžete běhat rychlejc. Což mě připomíná vlastně, že od minula byl update na Factorio, trošku se změnilo to, jak vypadá tráva. Trochu jak vypadá voda, nějaký rozdělovače, který asi taky možná v dnešní díle použijeme, mají trošku jiný chování, nebo mají tam nějakou funkci navíc. Ale nás to zatím moc neovlivnilo, jelikož jsme sotva začali, takže ty změny jsou převážně pro naší sérii jenom vizuální. Tak, co já teda udělám, co jsem chtěl udělat dál? Ano, dál jsem se chtěl zaměřit na to, jak se tady dostáváme k novým technologiím a je to přes výzkum, přes laboratoře, takže si jednu postavíme, to se bude stavět, no, jak říkám, musím postavit kolečka, musím postavit kabely, musím postavit obvody. No a laboratoř zkoumá na základě vědeckých balíčků, kterých na začátku můžete dělat dva a dál jich je asi nějakých 7 nebo 6 a jsou čím dál víc samozřejmě náročnější na to. My potřebujeme aspoň 10 těchto těch jedničkových, takže pravým tlačítkem nám ještě vyrábíte po 5. Takže to máme, jednu tady laboratoř postavíme, čím máte samozřejmě víc laboratoří, tak výzkum probíhá rychlejc, no a do ní dáte tady 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 vědeckých balíčků, ale tady ten poslední, ten není až tak nutné, nebo už neotevírá tolik nových technologií, no jak vidíte, tak ty vědecké balíčky se spotřebovávají a na základě toho nám tady vpravo nahoře nabíhá výzkum. Tenhle první je samozřejmě poměrně jednoduchý, málo nákladný na materiál a i rychlej.
Je to teda výzkum automatizace, kde se dostaneme k nějakým základním továrnám, ale ty další výzkumy jsou poměrně náročný a zdlouhavý, náročný jak na materiál a taky na, teda i na čas. Tak a teď rychle toto zkoumám, myslím si, že tam těch 10 balíčků bylo. No to teoreticky můžu urychlit tím, že postavím ještě jednu laboratoř, i když možná se to do té doby doskoumá úplně, než se tady udělají všechny ty kablíky a věci. Protože automatizace, ten výzkum, který teď momentálně děláme, tak na... Tady je to teda přeložený nebo pojmenovaný jako montovna, bych tomu spíš říkal továrna. Nevadí a odemkne nám dlouhorukej překladač, který jakoby tenhle ten dává z jednoho políčka, pak je on na další políčko a dlouhorukej ten to zvládne na, jakoby došáhne ještě o políčko dál. Tak já jsem si tady dokončil ještě jedna tata, tak já to tady rozpůlím. Tamto jsem teď bych měl mít ten výzkum vlastně dvojnásobně rychlejší, což tady je asi vidět trošku, že to frčí maličko. Maličko rychlejc. Tak tady to už to dodělala. Tyhle zbývá ještě poslední balíček. A dostaneme se teda k dlouhorukým překladačům, který tady hned i využiju. Tak už téčko, jak vidím, že to je zelený, že jsem to odemkl a odemkl jsem tady strom dalších výzkumu. Já zatím asi nic nastavovat na výzkum nebudu, protože to nemá cenu, nemám balíčky vědecký, ale udělám to, že postavím tady 5 aspoň těch dlouhorukých překladačů a možná teda v mezičase, co tady budu stavět, tak si nechám udělat dalších 10 balíčků. No a dlouhoruký překladače použiju tady v tom místě, čili on dosáhne tam, kde je ta žlutá čárka a dává to tam, kde je ta žlutá šipka, takže ho sem dám a on by měl automaticky plnit tu pec uhlím, takže se pec automaticky plní železnou rudou, automaticky se plní uhlím a automaticky se vykládá na pás, kde se dál ty železní pláty uskladňují. No a takhle to tady uděláme u všech těch pecí. A tím pádem se automaticky měli zásobovat, i když jim dojde uhlí, tady třeba jim to může došlo, no a už to tam ten překladač dává. Těžba uhlí je taky zařízená, takže tady výroba plát bude teď plně automatická, i když neekologická, je to na uhlí. PC ale nevadí, prostě zásobovat to stíháme, jak uhlím, tak rudou. Vykládat se to stíhá a ukládat se to zatím teda do truhel se to taky stíhá, takže takhle je to plně automaticky. No a mně se udělali ty balíčky a já bych hned, co by mi potřebujeme, nebo co by se nám hodilo, jsou rychlý překladače, které jsou rychlejší než ten klasický žlutej. A mimo pásu, tak jsou ještě podzemní pásy, ty vlastně ten pás zavedou podzem, kde nad tím můžete třeba vést křížem jiný pás, nebo pokládat nějaký továrny a další věci. A rozdělovač, který rozdělí jeden pás do dvou jakoby pásů dalších. Na třeba 20 balíčků, tak já to dám vyzkoumat a já jsem jich postavil 10, tak jich dáme 5 a 5. Ještě necháme udělat dalších 10. No a podobný způsob, jak jsem udělal dole, samozřejmě chci udělat i tady nahoře, a teda teď nemám ani ty pásy, tak já si tady něco naklikám. Zase přijde uhlí, na to právě by se mě hodil ten rozdělovač, abych to tady někde rozdělil a to uhlí si vytáhl i sem nahoru, přijde uhlí, zase se bude nakládat a fungovat. Já tady někde, jak jsem tom s elektřinou, tak si sem někam natáhnu elektřinu a taky si začnu dělat zásoby i měděných plátů, na to by se mi samozřejmě hodili překladače, ale než tady se, jak vidíte, ty balíčky, ty se jakoby otevírají poměrně dlouho, no což ty pásy by měly být vykraftěný samozřejmě mnohem rychlejc. Tak teď ještě rozdělíme ty balíčky, mi nám to tady frčelo jak má. Pásy, jo, to jsem chtěl vlastně tady si jako naznačit, že tady někde takhle půjde to uhlí, to přijde tady někde ze zhora, zatočí a teda ze zdola a zatočí a bude se to tak nějak plnit s tím těch pásů. No potřebovali jsme tu výrobu zautomatizovat, aby se nám to samozřejmě nějak samo to, tady dám jeden druhej, tak a ukládají se nám měděný pásy, takže když budeme chtít, tak si je tam můžeme vzít. Já tady mám nějaký rudy u sebe, tak to tady uložím, nějaký uhlí. No,
Ta logistika se nám zkoumá, to by snad mělo vyjít. Já teda přivyrobím nějaký pásy a naplánuju to nějak, že tady pak asi ve finále tu výrobu těch, no, buď to otočím, nebo ještě to tady, samozřejmě to bude procházet nějakýma úpravama, ale tady, když to někde rozdělím, tak to půjde do země a nahoru, abych podešel vlastně tenhle pás. No a půjdu s uhlím někudy tímhle směrem. No, tady zrovna tak nešťastně máme ty laboratoře, tak je obejdem. Ty stejně ve finále asi budou na jiném místě. Tak a takhle nějak sem přivedeme uhlí, až se nám dovyskoumá logistika. Tady bych mohl, jak vidím, že to železo jak jen tak stíhá, tak bych tady mohl přivyrobit ještě jedno těžící zařízení. Tak máme vyskoumáno, což znamená, že my budeme potřebovat aspoň jeden rozdělovač a podzemní pás, který se vyrábí, nebo který se vyrobí jako ve dvojici. A ten se vyrábí z nějakých normálních pásů, pokud se nepletu. Tak, rozdělovač dáme na tohle místo, ten se automaticky nahradil za ten pás, co tady byl. A novinka, co je možnost, co právě přidal i tenhle update, je to, že se dá nastavit prioritu vstupu a výstupu. To my tady zatím nastavovat nepotřebujeme. Tak a podzemní pás funguje, že vlastně by tady tyhle ty nebyly. Tak dáte jeden na vstup a máte nějakou vzdálenost, po kterou to jsou ty žlutý, že jo, čárečky, po kterou to probíhá podzemí, pak to musí vylíst nad zem. Nejdelší vzdálenost je sem, dál už to nejde, ale mně to stačí, když to bude hned zase vylízat. A jak vidíte, tak tady ten rozdělovač rozděluje to u přicházející uhlí v poměru 1:1, ale jelikož tady se nic nespotřebovává, tak všechno přesouvá sem, no a přesouvá to nahoru, kde zase dáme ty žlutý překladače a automaticky se nám to bude zásobovat uhlím. No a další věc, která se nám vlastně otevřela, je montovna, takže anebo rychlý překladače. Tak já udělám jeden rychlý překladač, který vlastně, no tady ta pec stejně rychlejc nevypejká, ale to nevadí. A ten rychlej překladač se automaticky tady, jakoby když mám tady ten žlutý, ten standardní, a chci ho přehodit na rychlej, tak jenom kliknu. Žlutý mám v inventáři, on se automaticky nalije ten rychlým, který vidíte oproti tady těmhle těm. Když je tamto, tak to přeložím mnohem rychleji. Problém je, že ta kamenná pec vypejká tak pomalu, že vlastně to pro nás není žádný zrychlení. Tak, uhlí se nám doplnilo do obou těch, i když nahoře ho zatím nespotřebováváme, ale to se rychle zařídí. Takže tady taky naflákáme ty červený a je to, máme to vlastně tady plně schopný výroby bez toho, aniž bychom to museli ručně doplňovat uhlí. Mám tady nějaký uhlí, mám v inventáři, tak ho tam dám. No a podíváme se na to, co umějí montovny. Já můžu vyrobit zatím jenom 3, a to protože nemám železo, tak já si tady nějaký nakradu. Vyrobím jich takových 5 a zároveň potom hned si nechá vyrábět pásy, protože ty jsou samozřejmě potřeba tady asi ze všeho nejvíc, těch je spotřeba obrovská. A první, co si chci postavit, je právě to, aby se nám automaticky vyráběly pásy, podzemní pásy a rozdělovače. Tady je teda problém, že ty rozdělovače jsou elektrický obvod, což zatím nemám, ale nevadí. Tak budeme aspoň vyrábět podzemní pásy. A teď nevím, jak to přesně ta výrobna vypadá, protože oni potřebují i železné pláty. Ozubený kolečka. Pásy a pláty. No. Uvidíme, nějak to promyslíme. Takže tady někde natáhneme tohle, přestaneme tady dávat do bedniček. A já jsem na to mýval, nebo někdy na internetu jsem kdysi viděl nějaký systém, který byl nějak založený na tom, že ty montovny
byly nějak takhle, pokud se nepletu. Nakladače tam dáme zatím tyhle. Takhle se to nějak vykládalo, pokud se nepletu, takhle se odváděly ty. A na tuhle tu montovnu právě můžete, jak co mám otevřený ty recepty, a tady se budou vyrábět ozubený kolečka všude. V každý téhle montovně se budou vyrábět ozubený kola. Tady někde by se nám hodil rozdělovač. Takhle kratší. A můžem to, no to si radši zatím nechám. Nevím, co jsem tam vlastně chtěl dát, to je jedno. Tak, dáme rozdělovač. Tady si bude chtít brát takhle železo. Bude rovně. Tak, teď to ještě nějak zazásobit šikovně energií. Tak třeba takhle, no a ta fabrika by teď, já to mám tady nastavený špatně, tady to nastavený dobře, tak ona teď začíná vyrábět, je to podobný na způsob pece, prostě do ní se vkládají železní pláty a ona na základě té své výroby tak vyrábí ozubený kolečka, co jsme tady nastavili, a ozubený kolečka se vykládají tady na pás. Tak, já chci nějaký další tady překladače. A chci podzemní pás. A teď je problém, že já vlastně tady... Jo, a ona dokáže vyrábět ze dvou... I ze dvou zdrojů, myslím si ze třech už nedokáže, na to musí být továrna druhý kategorie. Akorát já jsem myslel, že se pásy vyrábí jenom z koleček. No, to je jedno. Tady stejně měly být ještě zatím ještě ty kolečka. Tak, ještě budu potřebovat samozřejmě víc pásů, ale já už si bych si tady mohl ty kolečka nabrát a čímž pádem bych vyráběl už přímo ty pásy. Tak, tady ještě rovně zatočit. Tady někde se bude zásobovat tahle továrna, tohle budeme zásobovat. Aby jsme to měli nějak symetricky a hezky, takhle to napojíme. Jo. Už vím. A teď tady se to... Tahle továrna se zásobila. Tady z toho místa. Ano, si vzpomínám, jak to má vypadat. Teď nevím, jestli ta mezera je tady úplně nutná. A došla nám elektřina z nějakého důvodu. Asi z důvodu toho, že došlo uhlí, nejspíš. Předpokládám, to je to dost pravděpodobný. Tak já tady naberu pár hromádek uhlí. A zaběhneme nahoru k našemu generátoru. Ten jsme podle mě stavěli v minulém díle, aby... A což je tady problém většiny začátků tady ve faktoriu, protože vám dochází poměrně často energie. Samozřejmě nejideálnější by bylo, kdyby jsme sem nahoru měli uhlí zavedený, ale to se mi zatím nepovedlo zautomatizovat. Říkám, nejlepší bylo zautomatizovat ty pásy, aby jsme je hned mohli využívat. Tady jsem... Nemám, jak jste si všimli třeba, nebo někdo si všiml, nemám elektrický překladač, ale mám uhelný a ten je fajn. V tomhle zásobování uhlí je to, že on se nejdřív nakrmí sám uhlím, nebo se i krmí sám uhlím, a pak až teprve ho přikládá do boileru, takže vlastně teď je to jakoby poměrně jedno, ale potom, až to bude mít nějak tam to uhlí přivedené automaticky a něco by se stalo, že by nějakým způsobem došla elektřina, třeba už by se vytěžil všechen ten zdroj, nebo prostě se dokáže rozběhnout automaticky. V nějakých chvílích se vám to hodí. Tak, tady máme ty montovny na kolečka. Tady bude to kolečko někde vykládat ven. Zatím není automatizovaný. Tak, a teď další montovnu, tu si půjčíme tady. Zatím to nepotřebujeme mít tak úplně komplexní. Tu postavíme někam sem a ta nám bude vyrábět právě žlutý pásy. A bude si
tady brát kolečka a tady si bude brát železní pláty. Samozřejmě to třeba napojit do elektřiny. A proč to nefunguje? Kolečka a pláty. Jo, protože to mám nastavení přesně obráceně, což se mi stává poměrně často. Tak a už to vyrábí. Už to vyrábí. Já tady dám ještě truhlu a vindava. Ještě jeden překladač na vindavání, takže tady někde bude truhla a žlutý překladač se nám vyrobil tady. Ten to bude brát v továrně a vindavat to ven. Stejně jak napojíme ten systém elektřiny, bychom taky mohli zlepšit, ale co. Tak a teď se nám tady automaticky, tady vyrobím modrej, automaticky se nám vkládají suroviny a už se nám tady prostě hromadí spousta pásů, spousta spousta úplně ne, ale pásy se nám tady hromadí a jak vidíte, tak tadyhle teď je to zrovna efektivní a čeho se nám nedostává, tak se to ta továrna to vyrábí poměrně rychle, ale poměrně pomalu se nám plní, takže já vyrobím ještě aspoň dva modrý. A jak vidíte, tak tady už máme 60 pásů, což bych v ruce prostě vyráběl strašně dlouhou dobu, ale tady se nám to automaticky vyrábí a já už jenom přijdu sem a až ty pásy budu potřebovat, teď po začátku vlastně celou dobu budu potřebovat skoro furt, tak si je tady vemu. No a vidíte, tak překladače nám to tady plnějí už tak, že tady to spíš víc nestíhá vyrábět než cokoliv jinýho. No a hned se nám to tady plní. Tady ten nemáme pod proudem, tak ho podproudáme. A jak vidíte, ta kolečka už tady pomalu začínají docházet. Už je tady ta spotřeba poměrně veliká. No a ta výroba těch koleček vlastně tady bude mnohem větší, protože ta spotřeba bude mnohem větší. Já vyrobím ještě montoven, kolik můžu. Asi mi došla měť, jo. Ale proto si můžeme zajít pak nahoru, ale zatím bych na to nespěchal. Tak a další montovna bude tady v té úrovni a ta bude vyrábět buď pásy, a proč nemůžeme vyrábět ty? Jasně, protože ta potřebuje zelený, protože vyrábí jakoby ze třech surovin, což tahle šedivá montovna, tahle první úplně nezvládne, ale zvládne podzemní ty. Na což bude potřebovat taky tohle, takže já tady ty kolečka udělám jinak, uděláme takhle. Tenhle modrý nakládač dokáže brát i z vlastně toho výstupu ze země, což nevadí. Pořídíme nic bez mědi. Tak zajdem pro nějakou měď. Tak vidíte, tak se nám tady už za tu dobu toho vyrobilo docela dost, vyrobíme pár, no to jsem přehnal, 5 nám bude pro začátek stačit. Tak co tady bude potřebovat, taky železný pláty a. Tady to bejvává vymyšlený nějak trochu jinak, tak to ještě překopem, protože tyhle potřebujeme navíst rovně. Tady to potřebujeme. A tady to potřebujeme podlíst nějak tunelem. Takhle na to. Zase by to. A to je špatně. Zase špatně. To se stává, takhle předěláváte úplně neustále. Protože já chci ještě tady pásy brát. Tady brát, mezi to strčit ještě jednu truhlu. Tak jo, tady se nevyrábí, protože nemá kolečka, ale to nám nevadí zatím. To tady někde, jo, může vylíst až zatím, jasně. Ne, špatně. Tak a takhle. Tak ta vyrábí, automaticky dává do truhly, tenhle tento z truhly zase bere a cpe to sem. No a ještě to zazásobíme tady. Napojíme to elektřinou, zazásobíme to železnýma plátama.
a plynule to můžeme vykládat ven ještě do další bedny, která je vyrobená zde, zásoby elektřinou. No a automaticky vyrábíme jak pásy, tak podzemní překladače. A když se nastavit ještě třeba limit truhly, že tady já nevím, stačí nám 300, tam to je po 50, takže 150 pásů na vyrobení a budeme spokojení, no. A takhle ta továrna se vlastně jakoby podél téhle linky ještě jakoby ozrcadlí a třetí z řady nebo ze sloupce těch továren bude vyrábět právě ten rozdělovač, jenomže na to musíme vyzkoumat lepší továrnu, který budou tady automatizace 2 za 80 balíčků a předchází jí výzkum elektroniky za 30 balíčků. No, já myslím si, že pro dnešek jsme to tady docela pokročili, aspoň se nám automaticky vyrábějí pásy, takže už je to pohoda. Tady samozřejmě bude zásobování takhle na druhou stranu. A je, jak vidíte, tak už nestíháme vyrábět železný pláty. Já teda tady můžu poslat zpátky do oběhu ty, co jsme si tady naškudlili do truhly. A rozšířit tady naší výrobní část. No a samozřejmě další, co se automatizujeme, je, jak vidíte, tak třeba překladače používáme dost často, takže jejich automatická výroba by se nám docela hodila a výroba dalších a dalších věcí by byla poměrně příhodná. No a samozřejmě výroba těch vědeckých balíčků, těch lahviček a jejich použití, takže tak. Teď tady vlastně je ta montovna 3 široká, takže ji použiju jako odměření. A je to. Takhle nějak bude vypadat celková výroba vlastně celkovýho dopravního systému. Tady zase to bude takhle zatočený. A zpátky nahoru, kde se tady ty pásy jakoby potkají. Tady někde budou vyvedený další kolečka. A vlastně všechny tyhle ty montovny budou vyrábět jenom kolečka. Já nevím, jak přes nějakou klávesu se to dá. Jo. Takže jak já jsem to udělal. Přes Shift jsem si skopíroval tu továrnu, co chci vyrábět. A přes Shift. No nevím, nějak. Jsou na to prostě nějaký zkratky. Teď jsem to tady spíš jako náhodně trefil. Ale že můžete vlastně, nemusíte do každý továrny zajít a nastavit co to, ale stačí to vlastně jako takhle naklikat externě. No a to by bylo asi pro dnešní díl všechno, takže tady se nám vyrobilo už skoro 100 pásů a už máme jich spousty u sebe. Takže teď není problém a tady 12 podzemních překladačů, takže tohle to zatím není problém. Problém, říkám, bude zase zásobování železem, což je věčný boj ve faktoriu. Takže já doufám, že se vám tenhle díl líbil, že jste si ho užili. No a zase někdy příště. Ahoj!